Neskutečný, fakt neuvěřitelný auto. 140, víc to nejelo. Tak pojďme se podívat na další posádku, to je startovní číslo 65. Kuba Šimr a Martin Šanta. Příležitostí, jak tu sbírku zkušeností hodně rozšířit, protože je velice náročná a bude to ještě hodně, hodně dlouhý. Tak třeba... Yeah.
Sem přijíždí startovní číslo 65 jako Šimr, Martin Šanta se Citroen DS3 R1. Čau, díky. Ale druzí je třídě Jakub Šimr a Martin Šanta. Ale než si je představíme, tak tam máme ještě startovní číslo.